Vyřel si to, Neta. Jedem. Hned. Pobídka. Ty si udělej s tou kobylou velký kruh. Ne. Jana. A zkusí, aby nešla tak rychle. Jo, Pavli, stáhni, zasedni a pak ho pobídí. Skrať ho a pobídni. Jedem. Udělej si malý kruh s ním. Jedem. Zadar si ho. A jedem, hop. Hned. Pobídni ho. Ale z pracovního kusu. Jedem, hop. A voď ho. Přímo. Jedem, tvářej. Seber si. Pobídka. Lehký klus.